stačilo. Ahoj. Ahoj? Jo, pojedem. No tak ahoj, no. Rejža. Mi bude říkat ještě, kolikrát vás mám pozdravit, ne? No ahoj lidi, ahoj. Já jsem Šárka Čárka a jsem tady s rubrikou, která vám radí, co frčí, co je in a co je cool. No a režisér je pěkný vůl. No nic, popojedeme. Vy mi dáte určitě za pravdu, drahouškové, že zdravá výživa skutečně cool je. No a aby člověk nevypadal jako úplná socka, no tak prostě o sebe pečovat musí. A právě proto jsem vám dneska pozvala hosta na slovo vzatého. Je to odborník přes zdravou výživu. Dámy a pánové, doktor Burgerstein. Stále zdraví, přátelé. Dobrý den, posaďte se zdraví. prosím, tak děkujeme. Takže dámy a pánové, toto je téma dnešního Buď inu. Být fit, být zdrav a hlavně nebejt tlustej. A nebejt tlustej, to bych vůbec nedemonizoval. Dneska, kdo není hubenej, tak by měl být jako kde? V lágru někde? To je nesmysl. Navíc ta příroda to zařídila tak, že prostě každému se líbí něco jiného, že jo? Někdo má rád holky macatý, někdo hubený. No, prostě macatý taky docela frče, jen si nemyslete. Taková ženská bez prdele, to je jak balkon bez zábradlí. Tím balkonem jsem to teda ještě neslyšela. No tak pojďte sem, vstaňte, pojďte se ke mně. Ano. Takhle se otočte, tak. Jestli pak víte, jak se říká tomuhle. Boky. Ne, tomuhle, tady. No tak asi špeky, no. Ne, tomuhle se říká mandla lásky. Počkejte. A vy je máte docela pěkný, že? No ale my se teď vrátíme k té zdravé výživě, ano? Ne, zdravá výživa je mýtus. Jo, to, kdybyste viděla třeba minulý týden v hospodě, já jsem se spal zeleninou a chlapi tam hodnotili pozadí svých ženských. A jeden říká, no, moje stará tam má zadek takovej, že když si vleze do vany, kde je litr vody, všechna vyteče. Druhý říká, moje, když si sedne na židli, taky ty půlky visej až na zem. A třetí říkal, moje Magdalena má krásné modré oči. Oni říkají, teď se nebavíme o očích. On říká, ostatní je prdel. No aha, ale počkejte, přece mi nechcete tvrdit, že být tlustej je zdravý. Je to zdravější, než být mrtvej. Aha, no dobře, ale co byste řekl na moji figuru? To je v podstatě ideál. Ano, no ale i když já si teda myslím, že bych teda jako trošku zubnout měla. Ne, to už pak by ty madla někdo musel nastřelit. A ke mně do ordinace chodila holka, ta byla tak vychrtlá, že když začala cyklovat, tak by se dala naspat do propisky a těch den místní mohl člověk čmárat. No, vy teda ale opravdu umíte podpořit. Ale víte co, vy byste mi mohl poradit. Já mám jeden totiž takový problém, jo? Protože já mám nějaký divný metabolismus. Jako. Kdo má dneska normální? No ale počkejte, já s ním třeba brambory a vyjdou ze mě zase jenom brambory. Nebo třeba, nevím, s ním kedlubnu a vyjde ze mě zase kedlubna. Mrkev to samý. Zkuste jí z hovna. Buďte in.